Podcast Bardy a Kačer. Rozhovory o politike a nielen o nej. Dámy a páni, vítame vás pri živom nahrávaní ďalšieho dielu podcastu Bardy and Kačer. Moje meno je Peter Bardy. A ja som Rastislav Kačer, vítajte. No, dnes je koľkého? Dnes je 21. oktobra, to len preto, že budeme to vysielať vo štvrtok, aby za ten čas môže ubehnúť pár dejinných vecí a budeme sa o tom rozprávať s našimi hostiami, našimi výbornými kamarátmi, a ktorých uvedie samozrejme ich zvučka. Dobrý večer, vážení přátelé. Je prima, že tu sedí někdo v první řadě. To se mi už dlouho nestalo. Já jenom, abyste věděli, na začátek Jindra má dneska narozeniny. Jindříšku, počkej chviličku. Já jsem ti přines dárek, protože se mi zdá, že jako mladý člověk by si ještě mohl něco zvládnout, tak jsem ti přines z paměti národa krabičku poslední záchrany. To je milé. Důležitá věc, budeš to v životě potřebovat. Já vám všem moc děkuju, tobě zvlášť, Honzo, nemusím si ji teď otevírat. Díky moc za pozvání do Bratislavy, díky za to, že tady můžeme vystupovat s naším oblíbeným federálním my jsme federální podcastová koalice. Jsme taková jedna z posledních vzpomínek na tuto krásnou dobu. A jestli, Honzo, já děkuju, že jsi připomněl moje narozeniny. Já jsem už jedny narozeniny v Bratislavě slavil. A dokonce jsem dneska Honzovi ukazoval hotel, v kterým jsem tady bydlel u Štefánikova nábřeží. Byly to moje 20. narozeniny. Bylo to v roce 1992, to znamená 2 měsíce před rozdělením Československa. Ten den mimochodem hrál Slovan Bratislava, to Honza se na to ptal, jestli nebyl nějaký zajímavý sportovní ten akce, tak byla Slovan Bratislava prohrál s AC Milan 0-1 tady. A ten důvod nebyl tento zápas, ale ten důvod byl, že tehdy se měl začít přehrazovat Dunaj. Při stavbě vodního díla Gabčíkovo, tehdy ještě plánovaně na Dmároš, i když možná už ne. A tam se očekávala obrovská demonstrace maďarských odpůrců tohoto vodního díla. Přišlo jich asi 7. Ale mě to stálo za to tady strávit tyto narozeniny. Takže ještě jednou moc díky, já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský. Jsi si myslel, že zapomenu, viď? Jo. A ja keď som si myslel, že ten dnešok si zoberiem ako moderátor, že sa aspoň sem tam dostanem k slovu, tak pravdepodobne to bude naozaj boj o každé písmeno. Ešte predtým, ako začneme túto diskusiu, ja viem, že chodí na naše akcie veľa veľmi zorientovaných ľudí, tak ja sa len pre istotu spýtam, už má Česká republika vládu? Lebo som sa 2 minúty nepozeral. Dobre, takže... To sa ptáš koho, jako? Zorientovaných ľudí. Som sa pýtal naozaj zorientovaných ľudí. To, čo je ale aktuálna správa a čo teda ma celkom zaujalo je, a to je tá správa veľmi, veľmi čerstvá, že sa objavil alebo prihlásil alebo teda bol zverejnený rozhovor s človekom, ktorý sa priznal, že to bol priateľ, kamarát nádejného kandidáta na ministra zahraničných vecí Babišovej vlády Filipa Turka, ktorý on ešte v časoch predvolebnej kampane do eurovolieb odscreenshotoval všetky tie statusy Filipa Turka, ktoré sú dnes problémom preto, aby ho mohol Andrej Babiš vymenovať za ministra zahraničných vecí. To som akože veľmi zjednodušil. Ja som si ten rozhovor pozeral iba tak veľmi zbežne, alebo prečítal len tak veľmi zbežne. Oboch týchto, ten jeho kamarát, ktorý to zverejnil, bol bývalý motoristický, alebo je to motoristický nadšenec, asi aj novinár, tak som to pochopil. A Filip Turek bol pre ňoho kamarát a samozrejme človek, ktorého fascinujú tie ťažké motory, auta. A my už aj na Slovensku čelíme tomu manosvetu v rôznych deriváciách a jedna z nich je tá derivácia prezentujúca muža ako dominantného samca, lebo vlastní vodický preukaz a osobné motorové vozidlo vysokej kubatúry s čo najväčšou spotrebou, ktoré robí Ramus. Mluvíš o mne, jo.
No, a to bude možno aj zaujímavý pohľad, lebo ty s Rastom, nechcem povedať, že vy ste reprezentanti starého sveta, ale ste predsa len trošku konzervatívnejší. Počkaj. Tuto teraz akože ideš na nebezpečnú pôdu. Áno, ako mám veľké auto s veľkým motorom, to je pravda, ale nemám cigary väčšie ako svoj penis, aby som robil pritom podcasty o tom, že čo chcú samičky a podobné nezmysly, pretože ak teda táto skupina ľudí sa vyznačuje touto formou mizogínie, ktorá mne je neuveriteľne cudzia, pretože my, starí chlapi, na rozdiel od týchto, máme dostatok vnútornej sebadôvery, ale toto, a tu som zvedavý, čo povedia. Tak o tom nemluvíme. No, tak. No ale mňa by naozaj zaujímalo, že ako táto kauza dopadne, lebo my sme sa tešili už na tie memečka, aj na to všetko, čo sa z toho črtalo, lebo predstavte si, že v Čechách zostavuje vládu Slovák, Japonec a Turek. A teraz, keď ten Turek kvôli tým nešťastným postom, mimochodom od ktorých sa dištancuje, lebo tomu napísali kamaráti, keď si odbehol na vecko v krčme, a ešte že to na Slovensku pripomína nám nejakých z republiky, pravda, však ja neviem používať ani počítač, pre Boha, viete. Tak teraz nám sa rúca táto pekná schéma. No. Ano, my jsme čekali, že když jsme spolu natáčeli a viděli se naposledy, což bylo v září v Praze, tak my jsme čekali, že se nám budete chtít dnes jaksi posmívat a vrátit. Ale nie, ale... A ne, že by nebylo proč, ale na druhou stranu jsme to taky čekali horší, nebo to taky mohlo dopadnout mnohem hůř. Takhle, pokud jde, teď budu vážnej, pokud jde o to, že by se snad Filip Turek mohl stát ministrem zahraničních věcí, je už asi tak 10 dní jasný, že ne. A ty si říkal, Petře, že by ho jmenoval Andrej Babiš. On by ho mohl navrhnout. A musel by ho, já vím, to je jenom čistě, protože pro mě to činí takový můstek, on by ho musel jmenovat prezident Pavel. A prezident Pavel už dal celkem jako jasně najevo to, že by prostě takového člověka ministrem zahraničních věcí prostě nemenoval. Mimochodem, my ještě v Česku, a on ještě není konec toho příběhu, protože... Je to škoda, lebo tá štuka by zrazu vyzerala taká chrumkavejší. Některé primáty mají zůstat Slovensku, jo? Ale ono to zdaleka nemusí být konec, protože najdeme něco, proč byste se mohli posmívat nám a je to hodně, ale on totiž bude muset být jmenován někdo místo něj nebo navržen, jo? A tam tedy může dojít jako ještě k mnoha zajímavým věcem a to nejde jenom o postavu Filipa Turka, což je fantastický. On není členem té strany, ale zároveň je podle předsedy té strany, který mu dělá mluvčího v podstatě a je čestným prezidentem strany, které není členem, tak je české, tak je ikonickou postavou. Ale, a teď jenom poslední vážnou věc, my v Česku nemáme ujasněnou jednu věc, jako fakticky. Jestli prezident může opravdu na návrh premiéra nejmenovat ministra. My to nemáme ujasněno. Respektive v minulosti několikrát, zejména Miloš Zeman, v době svého vrcholného čehokoliv. Jo? Šťastného období. Šťastného, krátce předtím, než byl uložen do pyžámkových dní, tak on odmítnul některé ministry jmenovat, ale většinou ten předseda vlády, protože to byl Andrej Babiš, který se věru tehdy nechoval jako ten alfa samec nebo sigma boy, jak se na něj hraje, ale jako vlastně takový jako spíš kurýr, který jako přines pizzu a neměl s tím nic společného, tak vždycky na to přistoupil. To znamená, že může dojít teoreticky k situaci, kdy Andrej Babiš by na některých těch jménech Turek to nebude. Jako Babiš nechce přijet do Bruselu s tím, že mu řeknou, ten hajlující nacista, to je váš ministr zahraničních věcí, tak to ne. Ale může dojít k situaci, kdy prezident by odmítnul a premiér na tom trval. A v tu chvíli by musela jít kompetenční žaloba k ústavnímu soudu, což se ještě v českých dějinách nestalo a možná, že to vyjasníme. Pardon, prepáč, a nebude to tak, ako to bolo na Slovensku, alebo takto, ako to máte v Čechách, lebo na Slovensku, keď sa to po voľbách 2023 malo udiať, že by prezidentka Čaputová že prezident menuje že celú vládu, ministrov až ako keby, že ako súčasť vlády. A keď mala Slovenská národná strana nominovať Rudolfa Huliaka ako ministra životného prostredia... Znám. Znáš? To je ten primát. Tak vtedy prezidentka odkázala, že Robert Fico bude mať problém s vymenovaním vlády. A keďže Robert Fico chcel stihnúť
zasadnutie summitu v Bruseli v oktobri toho roku, tak urobil všetko preto, to bolo myslím 26. oktobra, tak urobil všetko preto, aby tá vláda vznikla a vtedy vynegociovali to, že ministrom životného prostredia sa stal Taraba a tak ďalej. Čiže ako je to v Česku, menuje vládu alebo menuje jednotlivých ministrov? Dobře jsme si vzali slovo spolu, pak jim to dám. Lebo to je posledný krát, vieš. No jasně. V Česku je to tak, že nejdřív jmenuje předsedu vlády, ten přinese na Pražský hrad seznam a na základě toho on jmenuje jednotlivé ministry. Jo? Takže může nebo viděli jsme v minulosti, že ten prezident tam má možnost říct, a toho já nechci. Jo? A mimochodem, jenom když se o tom mluvil, u nás je taky datum, který je spojený jako kritický datum pro sestavování té vlády, jednak teda s rozpočtem, což je specificky česká záležitost, ale s Evropským summitem, protože Andrej Babiš by strašně rád chtěl jet 15. tuším, je to 15. To bylo přesně u nás. Přesně to bylo 15. ale z prosince. Jo, prosince do Bruselu a já jsem slyšel, což je důležitý, že třeba česká diplomacie teď i lidé, jako řekněme, blízcí té odcházející vládě, všichni dělají co nejvíc pro to, aby až tam Andrej Babiš přijede, tak aby ta reakce toho sálu byla, to je dobře, že tě znovu vidíme, Andreji, jo. Petr Fiala byl skvělý a ty na něj jistě navážeš, moc jsme rádi, že seš tady a aby se ho tam teď neozvalo, ty jo, už je zas tady, jo. A jo, že to je důležitý z hlediska, a to si myslím, že je jako pozitivní zpráva trochu, jako z hlediska postavení té země a její důvěryhodnosti. Ještě k té schopnosti toho prezidenta českýho něco udělat s tou vládou, jak má být sestavená. To je velký omyl v tom, že si spousta lidí u nás myslí, že ten prezident má jakousi morální autoritu, kterou může vlastně dělat takový HR ředitele toho premiéra, nikoliv. V okamžiku, kdy ten premiér je prezidentem jmenován premiérem, tak už je to na premiérovi a tahat z něj cokoliv, nebo respektive rozporovat mu nějakou figuru, kterou do té vlády chce dát, je už politický boj, který jako vlastně zavání s tím docela viditelným antagonismem. Do té doby je to trošku jako s oslem. Když potřebuješ, aby se osl hnul, musíš dát mrkev před něj. Jakmile je mrkev oslovi, už s ním nehneš. Takže tenhle mechanismus asi bude fungovat i teď a pokud bude prezident setrvávat v té pozici, ve které setrvává, to znamená relativně šikovně využívá toho, že je dost času, tak se může spousta věcí vytříbit sama trollingem, podobně jako kolem Filipa Turka. Ta debata kolem Filipa Turka je vlastně trolling, ve který mohou mít všechny strany výhodu i nevýhodu zároveň. Ta nevýhoda je v tom, že je někdo za šaška, ale na druhou stranu se za ním může skrývat spousta jiných jmen, o kterých se řeč nevede a kteří mohou být fakticky a obsahově daleko nebezpečnější než Filip Turek, protože Filip Turek působí jako nevyzrálé dítě v dospělém těle. To je takový Matovič český. Takový jste měli premiérem. Ano. No neviem. Toto bude prvý raz, čo mi nebudú nadávať za Matoviča, mne konkrétne, ale niekomu inému. Ano, je pravda, že to asi nebylo plný hajlování. Myslím si, že to je trochu jiná diagnoza. Je to jiná diagnoza. Ale podobná situace v principu. No. Takže to, jak bude ta vláda doopravdy vypadat, je ještě ve hvězdách. Myslím, že Andrej Babiš má svoje představy, ale že by z největší radostí měl tu vládu jednobarevnou, tak aby mu ji některé jiné politické strany tolerovaly. Je mu konec konců úplně jedno, které by to byly, hlavně, aby mu do té vlády nikdo nemluvil a on si chodil do parlamentu pro hlasy jako na tržiště pro cibuli. A bude nehrozia predčasné voľby reálne, že postaví, čiže situácia je taká, že Andrej Babiš bude predsedom vlády nejakej vlády, ktorá bude mať mandát od prezidenta Pavla. Víš, je to tak, že vlastně z hlediska toho rozdělení sil by ty předčasné volby vlastně byly do jisté míry řešením spousty věcí, ale nejde to. Nejde to, protože vládu musíš nejdříve sestavit podle ústavy a máš na to 3 pokusy. A ten třetí pokus je pokus předsedy poslanecké sněmovny, nikoli prezidenta republiky. Takže jde o to, jestli prezident zvládne tu svou roli a také nějakou vládu postaví. On totiž ve skutečnosti nemá příliš šancí, protože ty strany současné vládní koalice mu nedali najevo
a těžko by to mohli udělat, že by s Andrejem Babišem tu vládu chtěli, že by ji tolerovali minimálně, nebo že by s ním do té vlády šli. Ta věc je tak složitá, že někdo si myslí a spousta lidí tak uvažuje, především průmyslníci v České republice, kteří by měli lepší podmínky pro svůj biznis a ta země by nebyla tak plná ostudy, jako po tom trollingu toho Filipa Turka, že by bylo lepší, kdyby někdo z těch stran, které utváří současnou koalici, vytvoří koalici s Andrejem Babišem. Problém je v tom, že jsou tam dvě nepřekročitelná témata, respektive věci, se kterými nejde hnout. Jedno je střet zájmu Andreje Babiše, to znamená, kdyby takovou možnost u sebe našli v sobě, že by jejich vlastní voliči k tomu hnali, tak by museli překročit tuhle bariéru zákona a říct, nám to nevadí, že bude porušen zákon, dokud ten Andrej Babiš neřekne, jak chce střet zájmu vyřešit, pokud to bude umět, budu překvapen a sám se nechám poučit. A druhá je přeci jenom hlasování o vydání nebo nevydání Andreje Babiše k trestnímu stíhání, respektive k vynesení rozsudku, k tomu, aby byl postaven před soud. A tahle věc by v případě, že by to nějaká strana akceptovala, znamenala, že jí to je jedno a ona by porušila nějaký vlastně morální slib, který dala svým voličům. Od toho se to nedá čekat. Takže prezident nemá v ruce nic jiného než koalici, kterou si Andrej Babiš staví ze stran, kterému umožní prohlasovat to, že imunita mu zůstane. A v tu chvíli je ten manevrovací prostor asi jasně vykolíkovaný. Ja som sa chcel spýtať k tomu trollingu, lebo to ma celkom zaujalo. Že či naozaj je to uvedomelý proces, či to je premyslený koncept nejaký, aby si potom tá spoločnosť oddychla a nerozmýšľa nad tými ďalšími nomináciami, ktoré môžu byť podobne debilné, len nie sú také okaté. No mi tak trochu pripadá ten vtip, ako človek príde chlapík večer s krčmi domov a vypichnutým okom a odtrhnutou rukou. A hovorí manželka, preboha, čo sa ti stalo? Jež, bol som krčme a stavil som sa s kamarátmi o oko, že mi neodtrhnú ruku od pleca. Vieš, akože, či to nie je len... Ale proste, ja to doplním. Že mohlo to dopadnúť aj horšie. To je to, čo hovoril Indro a my sme to v podstate zažili pri tej vláde Roberta Fica, že riešil sa Huliak, ale neriešil sa napríklad Kaliňák na poste podpredsedu vlády a ministra obrany. Hej, že to bola podľa mňa... A nie len on, Šimkovičová, kde čo? O tej nikto nevedel. Vedeli len, že je to nejaká podivinka, ktorá hejtuje na sociálnych sieťach. Ale akože jej potenciál naozaj rozkvitol až na poste ministerky kultúry. Všimli sme si. My sme si taky všimli. Inak to je asi najznámejšia ministerka kultúry v histórii slovenských ministrov kultúry. Ja som nikdy nesledoval s takým záujmom, že by niekoho zaujímal. Ale neviem teraz skákať do rečí. Jenom dořeknu, proč jsem řekl toho Matoviče, protože 10letý chlapec v 50letém těle bylo něco, co jsme používali v naší vlastní jaký satirický show, tak mě to naskočilo, ale vůbec nehodlám se jako do toho pouštět hlouběji a určitě by si mě přesvědčil, že to je blbě. No, ale ty máš pravdu. Vieš, ale nevieš, oni sa 10-roční chlapci v 50-ročnom tele môžu prejavovať rôznymi spôsobmi. Jasně. Takže ale to prirovnanie takto to sedí. Tak jsem to myslel. A pokud jde o ten trolling, to je vlastně dost fascinující věc, protože tady ještě nezaznělo po x minutách debaty o tom, jak bude vypadat česká vláda, jméno SPD. Jo. Tady je Andrej Babiš, ano, se svými problémy, motoristi se svým permanentním trollingem. Jako to je scéna postavená na trollingu. To je scéna, která vznikla, jenom abyste věděli, pro pražské komunální volby v roce 2022. A proč se jmenují motoristi sobě? Protože už předtím v Praze vznikly jakoby ne nestranický, ale jako na těch starých tradičních politických stranách nezávislí v podstatě a velmi úspěšný sdružení, který se jmenují Praha sobě. Vzniklo to u nás, já shodou okolností bydlím v Praze 7 sobě, kdy po třetích komunálních volbách tam člověk, který vzešel z tohohle sdružení, dostal 55%. Jo. A oni vznikli vlastně před těma 4 rokama jako, před 3 při těch komunálních volbách 2022, jako, to vypadalo jak parodie, jo? Nebo opravdu trolling, nebo ironie. A protože to ještě dělal Petr Macinka, což je člověk, který je docela vtipný, od Václava Klause, tak všichni mu kladli otázky. Není to jako jenom jako ta parodie? A on říkal, ne, je to nadsázka taková. Jo? A vlastně nikdo to nebral vážně 2%. Ale teď se vlastně všichni zabýváme už 14 dní tímhletím přerostlým spratkem s prominutím. A který se tak chová, tomu chlapovi je 40.
40. minulý týden oslavil přesně tím způsobem, jakým doteď žil a choval se na sociálních sítích. Měl tam všechny ty své kamarády, ty těžký auta, nebo ty rychlý auta s těma poznávacíma značkama, který kryli jaksi... To bylo Suck my dick, bolo no, to já jsem to že? nechtěl říct, přesně, já jsem se styděl. A já mám taký zlý prízvuk, že nikto nerozumie, čo som povedal zase. A to jsou oni, auto se fotili. Ale jenom promiňte, a zapomíná se na SPD, což je strana, která historicky dosáhla svého nejhoršího umístění, což je mimochodem velmi dobrá zpráva z českých voleb. Měli 8% necelých. Budou mít předsedu sněmovny. To je strana, která která se objevila, myslím, že jednou ten soud proti tomu vyhrála, ve zprávách o extremismu ministerstva vnitra. Strana, která má od soudu díky týdeníku Respekt papír, že se může označovat za fašistické parlamentní hnutí. Strana, v jejímž čele stojí Tomio Okamura, což je, já nemám rád, když jsem říkal Japonec, on je tatínka měl Japonce a maminka je Češka. Jo? Ale každopádně to člověk je momentálně, nebo teď není, protože dostal tu imunitu po zvolení, trestně stíhán za šíření rasismu. To znamená, že s tím Andrejem Babišem se jenom vyměnějí, to je výhodný obchod. Teď se ještě čeká, jestli náhodou neobviní policie i Filipa Turka, že by byli 3, to je takový ten mexický pad. Jo? A že by si to prostě jenom vyměnili. To byste nás předbehli, počúvaj. Toto zase tamto daleko nechodíte. Zatím to jsou jenom 2 ze 3. Jo? A na základě toho, a mimochodem my jsme to Honzo říkali v létě na malý skále, abychom připomněli našim posluchačům, proč se vyplatí nás poslouchat, že cesta k té nové vládě vede přes vlastně věc, která nemá nic společného s programem ani s číslama, ale s tím, kdo bude ochotný Andrej Babišovi dát imunitu. A to, že se Tomio Okamura stane 3. nejvyšším ústavním činitelem s největší pravděpodobností, je vlastně neuvěřitelný. Navíc na jeho zádech, nebo na zádech SPD, se vyvezli do té sněmovny lidi, který jako otevřeně mluví o tom, že Ukrajina je nacistický stát. Další člověk, to vás bude zajímat, předseda strany Svobodných, to je jedna z těch menších stran, která se s nima spojila, tak ten postoval na sociální sítě před volbami videa, v níž ho podporuje váš známý europoslanec Mazurek. Což, aby zase věděli čeští ten je odsúdený za rasizmus, ano. Pravoplatne odsúdený a potrestaný. Ano, já bych se nebál jako spojení, on je to europoslanec. Je to taký nácek. Neonacista, no, jasně. A tahle ta strana vlastně teď vypadá, i protože do té vlády necpe tyhle ty typy, ale něco, co neexistuje nikde v politice, jako když je to politická vláda, ty odborníky, o kterých nikdo nic neví, tak teď vypadá vlastně jako bezproblémová. To je absurdní situace. No jo, ale pravda je právě, že ty lidi svoje do té vlády necpe, protože vlastně polovina jejich poslaneckého klubu vůbec nejsou SPD, to jsou lidi z jiných stran. No dobrá. 5 z 15, tak. No to stejně. Já si myslím, že je to polovina, je to třetina, dobře, pardon, ale je to docela značná síla, jsou to lidi, kteří jsou velmi slyšet. Jindra to popsal velmi dobře. Já říkám, že ty lidi vlastně nejsou politici, ale jsou to trolové přímo, to znamená, ten trolling je vlastní i jim. A není asi, jako, nelze zamlčet, že ty jejich témata jsou právě velmi proruský, často motivovaný některými ruskými tématy, které přicházejí z těch dezinformačních zdrojů, které jsou celkem odhalitelný a dá se dostopovat, odkud přicházejí. Ale dělají to velmi mistrně, mají sebevědomí a kdyby tahle strana chtěla nabídnout někoho do vlády, tak se bude muset podělit s těmihle lidmi o ta místa ve vládě. Proto si myslím, že to je zcela racionální úvaha, nikoliv jejich jakási skromnost, že by nechtěli nikoho do vlády nominovat, ale protože Tomio Okamura velmi dobře ví, že o tu stranu může přijít. A to je samozřejmě situace, ve které se necítí úplně komfortně. Kdyby oni přišli, mně by to líto nebylo, ale jemu určitě ano. No. Dobre, takto, ja sa teraz spýtam akože možno takú že veľmi dôležitú otázku, ktorá by to mohla celé zaramcovať, že keď Slovensko si vyberá tými voľbami svoju daň za to posedliactvo, za to dedičstvo toho, že sme boli Felvidek v toho Maďarska, tej chudobnej časti Rakúsko-Uhorskej monarchie. A počúvam vás, že čo ste si zvolili vy, tak v čom ste vlastne lepší? Počkaj, a rozšírim to. A teraz ešte, my sme robili spolu debatu v deň vašich volieb, v sobotu po obede. A ty si to uviedol, keď som prišiel s Adamom Blaškom, zaujímavá kombinácia, z piatočku. A hovoríš, no tak, keď sme nahrávali ten podcast predtým spolu, tak ste malovali také čierne scenáre, no ale evidentne k tým černým scenárom nedošlo. A ja som ti na to povedal, že keď došlo k takým čiernym, možno úplne čiernym nie, ale k takým tmavosivým podľa mňa áno. A ty si to, rozšírim tú otázku k tomu, ty si to vlastne povedal teraz. Nielen, že potenciálne máte 3 top koaličných ľudí, ktorí budú trestne stíhaní a možno obvinení, čak už sú, a
plus k tomu, tá radosť, dobre, to stačilo, je naozaj holý ruský extrém. Explicitná ruka ruských spravodajských to je Blaha. Akože, také nemáme ani na Slovensku. Je to Ľuboš Blaha. Ale máte. Ale nie s takými percentami. Máme individuálneho Blahu, vieš. Ako taký extrém, takto organizovaný nemáme. Dobre, nedostali sa, to je dobrá správa. Tak máte Fica v Moskve. Neodtrhli mi v krčme aj tú druhú ruku. Ja bych zase tak skromnej nebyl. Máte tri strany, z ktorých dve z tých strán sú v Európskom parlamente členovia patriotov, ktorých založil Viktor Orbán s celkom solidnou sebrankou z Európy pozbieranou, kde nevieš, že kde je hranica medzi pravicovým extrémom a fašizmom, neofašizmom. No a potom tá tretia strana je v klube, ktorý je otvorene neofašistický. A to je... To ako... Ne, je to pravda. Já si pamatuju, co jsem ti říkal, taky jsem s Adamem řešil to, že jako pro potřeby politické satiry ty volby dopadly nejlíp, že ten casting je a po 14 dnech to vidíme. Ale teď... Adam to povedal, že my si nič nemusíme vymýšľať jednoducho. Oni nám to každý deň sevrijú na tanieri, my len povieme, že toto. Ale to hezky žijeme, to hezky to žijeme. Tak, promiň, já ti hnedka dám slovo. Děkuju. Ale, protože Jasťo se obrátil na mě, to jsem si všimnul. Tak v první chvíli to byla jistá úleva z toho, že vlastně, a to si myslím, že platí obecně, že ta vyloženě proruská, ty komunisti přetřený s pomocí několika užitečných idiotů ze sociální demokracie, kteří se tím úplně odepsali, ta strana navždy, ona byla už předtím, ale teď to dopsala, takže se do té sněmovny nedostali. Druhá věc je, že ten Okamura, který má velmi podobné tendence, zvlášť při tom, jak je posílen těmi lidmi, o kterých jsem tady mluvil, tak ten říká totéž, co Konečná v podstatě. Takže je na nejslabších číslech. Daní za to bylo, že ten Andrej Babiš dostane 35%. Jo? Že to prostě vysaje. Že to vysál. A zajímavý na tom je jedna věc. V Česku se vlastně za ty 4 roky veřejné mínění nikam zvlášť nepohnulo. Jo? Protože vládní strany, těch 5 stran, udělali vlastně na počet hlasů, dostalo dokonce víc hlasů než v roce 2021. Ano, len méně prepadlo, ano. To... Přesně tak. Ten rozdíl byl jenom v tom, že Andrej Babiš prostě zapnul vysavač, jak se tomu říká, a sebral si to všechno. A to je nejistota českého vývoje. A já chápu teď důvody k nervozitě, vzhledem k tomu, jak se skládá ta vláda, což je na jednu stranu neuvěřitelná komedie. Ale zároveň jsou tam ty tóny, když si říkáš, pane jo, Okamura, předseda sněmovny a spoustu dalších věcí. Spočívá v tom, že my nevíme, jak se ten Andrej Babiš bude chovat ve svém druhém vlastně, ano, ve svém až třetím, protože on už měl 2 vlády, ale řekněme druhým premiérském období. On v zásadě, a po těch volbách to je zvláštní, on jako domluvil to, že se rozdělí ty ministerstva, pak točí, vlastně si vyhejbá přímým otázkám médií, to znamená, že se ho nedá na nic zeptat, točí vlastní videa, což asi znáte, protože myslím, že Robert Fico je toho taky docela, nevím, jestli průkopníkem, ale propagátorem. A teď odjel na dovolenou. Jo? Což já mu přeju, to je v pořádku, mě to nějak netrápí. Jo? Ale vlastně nikdo od toho Andreje Babiše, kromě toho, že teď se dohodli na tom, že se sníží odchod do věku do důchodu do 65 let, což je jedna z nejdůležitějších věcí, která se za poslední roky stala v Česku, jako z tohohle hlediska, tak vlastně vůbec nikdo nic netuší o tom, jako kam on tu zemi chce vést, jakým směrem ji chce řídit. Jo? A nedá se ho na to zeptat. Jo? A už se blíží ten moment, kdy bude muset být jmenován. Byť to, jestli ta vláda vůbec vznikne, ještě jako není jistý. Jenom krátkou poznámku, nedá se ho na to zeptat, protože to neví. Kdyby to věděl, troubil by to na všech rozích. Však preto si zobral dovolenku v strede negociací, nie? To je logické. Bude tu zemi... Kedy by si zobral dovolenku, keď teraz nie? No, ono je to taky symbol. V politice je symbol úplně všechno. Jedna dovolenou v tom okamžiku něco znamená. Za prvé potřeba kontaktu s rodinou, nechtěl bych být tak sám, upřímně řečeno. A druhá věc je, že dát najevo, že mě to neznervozňuje, což není pravda, ale ten výsledek tak může vyznít. To znamená, že všechno má svůj symbol a není to k úsměvu, ale je to k zamyšlení. Co to vlastně znamená? To, že nechce říkat nic o programech, znamená, že bude do značné míry asi motivován těmi, kdo budou jeho koaličními partnery, nikoli svým vlastním rozhodnutím. On je přesvědčen o tom, že nakonec uřídí,
a že to svým mikromanagementem a 3 telefony z Tindebarta v sekretariátu asi zvládne za ně, že ta ty ministři budou jenom vykonávat jeho příkazy, ale může se taky šeredně plést. A on to dobře ví, to znamená, já bych mu to vůbec nezáviděl. Ale tejto situácii je Robert Fico a je tam ešte jedna vec, ktorá ma aj celkom zaujíma, že Indo to nazval, že systémom vysavač, že Andrej Babiš povysával všetkých tých, ktorí prepadli, ale do istej miery si vieme povedať, kto asi volil Katarzynu Konečnú. Do istej miery si vieme povedať aj z tých výskumov, aký je asi volič, aké má preferencie volič Okamuru, ale poznáme my reálne voliča Andreja Babiša. Nie sú to rovnako alebo podobne rusofilní alebo menej rusofilní ľudia, ako sú voliči Katarzyny Konečnej, len si povedali, že ideme na istotu a necháme sa povysávať najväčším vysavačom. A Robert Fico od začiatku volebného obdobia často používa aj tie jeho neboráci okolo neho, ktorí sú riadení Robertom Ficom, lebo sami o sebe sú absolútne bezprizorní a napáchajú vždy iba veľkú paseku. Tak používa také tie frázy, že naši voliči nám hovoria na stretnutiach. Prečo ste nepozatvárali ešte tých politikov z toho obdobia covidu? Naši voliči nám hovoria, kedy sa už konečne pomstíme, ale my to robiť nechceme. My to robíme pre našich voličov. Že začína taká personalizácia politiky, že vrcholný politik štátu nehovorí, že je predsedom vlády všetkých voličov, že riadi krajinu pre všetkých, aby sa všetci mali rovnako dobre, alebo rovnako zle, alebo rovnako nejako, alebo podobne nejako, aby tie pravidla boli rovnaké, ale vytvára krajinu iba pre jeho voličov. Nemôže aj toto sa stať Andrejovi Babišovi pri tom mikromanažovaní, pri tom nepoznaní jeho voličov. On môže naraziť, podľa mňa, môže mať limit v tom, že jeho voliči mu jedného dňa povedia, že Andrej, ale však my by sme chceli byť bližšie k tomu Rusku, ďalej od toho Bruselu. Nám je jedno, že ty máš účty na západe, podľa mňa Putin má účty na západe, inak toto je dosť také akože slabé z môjho pohľadu. Aj Robert Fico, ak má nejaké účty, teda neviem, že či má. Tebe to nestačí, veď? Už sa to blíži. Koleduješ si. Ono totiž to, čo si povedal, že zapol ten turbovysavač, to má svoju cenu. A to je cena, o ktorej, kam smeruje Peter tou otázkou. A ty za tú cenu budeš musieť zaplatiť účet. Ja som to videl v Maďarsku, keď Viktor Orbán takto povysával Jobbik a povedal, a však mi veríte, veď ja som ten lepší. Ja len ich povysávam a budem to robiť inak, veď som demokrat. A nebude to taká cena, že ja ich povysávam, no ale to je zároveň aj záväzok presne takého typu, ako hovorí Peter. V Česku je situace tak trochu jiná v tom, že podle průzkumů těch jako vyloženě proruských voličů je vlastně velmi málo. Jo, že jich je kolem 10%, no tak když si sečteš stačilo a Tomia Okamuru, tak zjistíš, že Tomia Okamuru pravděpodobně volili i lidi, kteří jako tyhle ty názory nemají. Počkaj, tuto pristav pri tom. Toto rozšír túto myšlienku, pretože nejde o to, či ty otvorene šíriš proruský príbeh a otvorene prvoplánovo šíriš ruskú propagandu. Pretože mnohé to, čo hovoria motoristi, mnohé to, čo hovorí Okamurovci, alebo SPD, alebo celý ten blok, ktorý on má ten klaster okolo seba zoskupený, veľa z toho to nie je explicitná proruská propaganda, ale je to agenda, ktorá napokon vždy dopadá v prospech a v záujem ruských cieľov voči Európe. Ten chaos v Európe, destabilizácia systémov. Chaos, protieurópske trendy a ja neviem čo všetko. Ja to volám, že to je nie explicitná ruská agenda, ale implicitná ruská agenda. A to je tam bohatě. Jasně a nepochybně takoví voliči, kteří slyšeli na Babišův slib ukončení muniční iniciativy, jsou. Na druhou stranu, třeba když jsme mluvili o těch motoristech, tak motoristi udělali velmi zajímavý jako posun a dokonce se na ně zlobil Václav Klaus, což nechceš, když jsi motorista, jo, to je taková sestava adoptovaných synů Václava Klause, tak se na ně zlobil kvůli posunu jako směrem retorickému, což je taky důležitý, co těm lidem říkáš, směrem jako k proukrajinským stanoviskům. V porovnání se začátky je to zjevný a já si pořád myslím, a viděl jsem na to téma nějaký čísla, že tím hlavním důvodem pro volbu Andreje Babiše byla jistota, která se ale týká zejména tak pofiderní, že se to samozřejmě nikde nenaplní.
nebo z největší pravděpodobností, a když jo, tak na tom nebude mít žádnou velkou zásluhu, kromě většího přerozdělování a zvýšení důchodů, což pak zaplatí ty vnuci. Ale byla to jako důvěra v jeho schopnost zajistit lepší životní úroveň. Jo? Životní úroveň, která v tom Česku dramaticky poklesla a prostě už Češi už příliš dlouho zažívali jako špatný časy. Což mimochodem bylo stejný při nástupu Andreje Babiše v roce 2013, bylo způsobený tím, že ta ekonomická krize, která začala v roce 2008, trvala prostě strašně dlouho. Vy jste na tom asi velmi podobně na Slovensku tady, protože tady šel za sebou covid, energetická krize, válka na Ukrajině. A Fico. U vás Fico a my teď uvidíme. Ale že ta životní úroveň, prostě, pokud se ti reální mzdy nedostanou ještě na úroveň roku 2019, tak to pro spoustu lidí je důvod pro to, aby volili člověka, který jim tvrdí a říká, že ví, jak zařídit, aby se tak stalo. 17. listopadu minulého roku, novembra, prepač. Nevadí, já jsem zvyklý na ústrky. Ale nie, povedz. Já jsem chtěl doplnit, že Tomáš Pojar říká, že těch lidí, kteří jsou v Česku víceméně na straně Rusů, to znamená, jsou jati jakýmsi sentimentem toho, že vlastně prohráli před těmi 35 lety, těch je až 20%. Jsou to lidi, kteří jsou buď ti, kteří to zažili, tu změnu, která je vlastně překvapila, anebo jejich potomci, nebo lidi na ně nějak navázaní. To je jedna věc. A druhá věc je, že to, jak říká Jindra, že ty lidi volili peněženkou, je určitě pravda, ale je v tom ještě taky něco víc. Je v tom nějaká neupřesněná obava z toho, co přijde a nikdo to neumí definovat. Ani ti, kteří teď vládnou ještě, tak to nedokázali přiznat, v jakém nebezpečí se nacházíme, protože se báli, že jejich voliči to nebudou nést lehce a že nakonec budou oni ti, kdo nesou tu vinu za tu nejistotu. A vymstilo se jim to v tom, že ti jejich voliči cítí, že oni nesou tu vinu za tu nejistotu a dali ten hlas někomu jinému. A pak je v tom nějaká opravdu nacionalistická nebo jiná emoce, která je vlastně dostává z té bezmoci, bezradnosti a je v tom jako ta reakce na tu často až dezinformační linku příběhu o uprchlících, o těch, kdo nám krade práci a kdo je nebezpečný a tak dál. To všechno hraje roli dohromady. Ano. A to mi pripomína naozaj, že slovenské voľby, bez srandy, absolútne. Je to ako cez kopírak 23. rok. A úplne copy-paste. Že fakt, že chlebové témy, čiže peňaženkou, to bolo na Slovensku. Neistota, presne tak. A čo bola Ficová jeden z hlavných pilierov jeho kampane bolo poznáte ma, je za mnou dlhá história, všetci viete, s čím prichádzam do politiky, všetci viete, čo odo mňa môžete čakať. Ja som tá istota, že v tých ťažkých časoch, lebo to už bola na Slovensku energetická kríza, boli sme po covide, nastupovala inflácia, vedeli sme, že budeme konsolidovať verejné financie, lebo ten rok sa blížil, keď sme museli začať upravovať štátny dlh, alebo teda aspoň sa tváriť, že popri iných aktivitám budeme od ľudí z peňaženiek vyberať peniaze navyše, aby sme im tvrdili, že dávame štátny dlh do nejakého harmonizovanejšieho stavu. Veľmi mi to pripomína ten slovenský setup, ktorý tu bol v tých voľbách 23. A teraz, že to je tá vnútropolitická ako keby, že téma. Hej? Že to sú vnútropolitické témy, chlebové témy, neistota z budúcnosti a tak ďalej. To sú veci, ktoré sa dajú obsiahnuť proste v rámci tých hraníc Českej republiky alebo Slovenskej republiky. Ale potom je tu ten medzinárodný presah, tá zahraničná politika, kde áno, môžeme si hovoriť, že Andrej Babiš je overený demokratický, vždy zvolený politik, má rôzne pohľady na riešenie globálnych tém, ale zvyčajne sa vedel prikloniť k príčetnému alebo zdravému európskemu priemeru? Ano, já tě jenom opravím, on nemá názor na nic. Jo, jako jeho názor je většinou formulován tím, s kým mluví jako posledním, což asi v tom Bruselu byla ta klika. A jeho členství ano v Patriotech pro Evropu možná nějakým vymezením je. No, presne tak. To si pamätáte vy, že keď na X-ku napísal Karel Havlíček, ja som si tak dlho myslel, že to je nejaký nickname pre nejakého jeho človeka a že to vychádza z Karla Havlíčka Borovského a že si dal iba nickname proste na sociálne siete. A ja som pomerne neskoro zistil, že to je naozaj človek, ktorý sa tak volá. Nie, že by som sa mu za to chcel ospravedlniť, to ani zďaleka nie. Ale ten Karel Havlíček Borovský sa musí nie že v hrobe obrácať, to musia byť také piruety, keď vidí, čo za neboráka s jeho 2 menami z 3
je dnes v české politike? Pozor, a to je mimochodem jako jenom zajímavá postava v tom, že ty ho takhle jako detekoval ze Slovenska, nebo takhle vidíš ze Slovenska. Naopak... No, pre mňa je to tá pozitívnejšia postava tam. Neviem, prečo máš... Vieš, pre mňa tento Neborovský je tá pozitívnejšia postava v tomto ansambli. Proč to říkám? To je totiž Už jsem pochopil, z čeho je slovo Neborák. Ono to... Ale... To je původně Neborovský. Úlohou Karla Havlíčka před volbami bylo, aby obrážel, zatímco Andrej Babiš juchal v Moravskoslezském kraji, vystupoval na všechny hoje a objímal se jako s voličkami a voliči, nebylo nic myšleného, tak úkolem Karla Havlíčka bylo chodit po Praze, mimo jiné, teda kromě těch schůzek, a chodit za biznesem, průmyslníky, diplomaty a uklidňovat je. Presne tak. Za mnou nechodil, že na mě takhle ukazuješ prstem. Aj na rôzne zahraničné fóra, kde rozprával úplne korektné veci. Takto, keď to prirovnáme k slovenskej scéne, tak by to bol ten Kaliňák pred septembrom 23, o ktorom spovedal, ale však vieš, Fico blbne, Blaha je blázon z ruskej žumpy, ale však ten Kaliňák je taký prozápadný, veď on to ustriehne. No lenže ty si ako keby dal teraz Karlovi Havličkovi si dal taký vysoký rating, že si ho podľa mňa vystrelil do stratosféry. Nie, ja som len korigoval moje vnímanie, lebo tvoje bolo také. No, ja ho mám práve, že chcete vedieť, aké to doopravdy nič neznamená pre predikciu toho, ako to dopadne, lebo ako to dopadlo tuto s naším západniarom americkým Kaliňákom. Proste dopadlo to s ním katastrofálne. Ja by som len jednu vec, a to už vám na slovo. Chcem tú jeho kredibilitu vyslovene akože demonstrovať na jednom prípade. Pred eurovoľbami bol Karel Havlíček ten, kto povedal, že ostanú členmi európskych liberálov. A vyjadril to veľmi deklaratívne. A trvalo to asi 2 dní, keď mu to človek bez názoru, Andrej Babiš, oznámil, že teda určite nebudú liberáli. Viktor povedal, Tunda zavolala Andrejovi a bolo. No tak ako čo? Já teda vás trošku uvedu do obrazu, abyste věděli, pro slovenské publikum v Čechách to všichni znají a byla na Pražském hradě takové jednání o důchodové reformě, kam byli pozváni také zástupci hnutí ANO a ti vyslechli a souhlasili posléze s tím, jak bude ta důchodová reforma znít a když to řekli na tiskové konferenci, tak potom Andrej Babiš se rozčilil, že takhle to nemyslel. Který byl na dovolené v té době. Ano, byl v té době na dovolené. Nic to nepřipomíná současnost. A vznikla z toho teze o tom, že na hradě je špatná akustika, že špatně rozuměli. Tak velí tam opravdu jenom jeden člověk. Ale Karel Havlíček doopravdy vytváří postavu smiřovače. Je to člověk, který mluví s lidmi z biznisu a oni si už před volbami dělali veliké naděje, že ten člověk by byl nadějí pro to, aby mohla pokračovat ta politika jakýhosi normálu. To znamená, že by se nic nevyhrocovalo, že by v zahraniční politice fungovalo všechno, jak fungovalo doposud, a že by Karel Havlíček byl garantem, protože byl původně ministrem průmyslu a obchodu, takže by byl garantem toho, že bude pokračovat všechno tak, jak oni jsou zvyklí. Dokonce si myslím, že v hlavách některým z nich teďko vězí myšlenka, že by bylo lepší vyřešit střet zájmu Andreje Babiše tím, že by premiérem byl Karel Havlíček. A nie je to skôr prianie ako realita? Jo, je to samozřejmě přání otce myšlenky. Každopádně teoreticky taková možnost existuje, protože kdyby Andrej Babiš neuměl ten střet zájmů vyřešit, anebo kdyby se na to nechtěl vykašlat úplně, což si myslím, že nakonec bude tím řešením, tak Karel Havlíček by jistě mohl premiérem být jenom s tím, že já ten telefon tady nemám. Představte si tu místnost jednací vlády České republiky, kde na stole před tím Karlem Havlíčkem leží ten telefon s tou videokonferencí a tam je Andrej Babiš. Ja si myslím, že Havlíček by bol doma a Andrej Babiš by sedel na jeho mieste. Tak asi nějak by to vypadalo. Myslíš taký polský scenár s Kačínským? Jasně. No, takhle. A zase vlastně to, co řešíme, tak Honza Ponikalky, a teď nekritizuju, to jenom říkám, jako řekne střet zájmu. Jo. To je úplně zásadní téma, který by mělo být zásadní pro to, jak bude vypadat česká vláda, ale v podstatě jsme si za 14 dní, my jsme o něm mluvili těsně před volbama, jsme to označovali za otázku těch voleb, jo. A nebo respektive toho, co se bude dít po volbách. Měli jsme 2 témata, měli jsme imunitu a střet zájmu. Ale ten střet zájmu, jenom abyste věděli, podle zákona Andrej Babiš nemůže být, což teď je, 100% majitelem svých firm, to znamená svého Agrofertu, pokud bude,
a byl by zároveň předsedou vlády, tak ty firmy nemůžou brát dotace a nemůžou se účastnit státních zakázek, což je, abychom si to přeložili, smrt Agrofertu. Jo? A on má na to 1 mesiac, aby tento přesně konflikt tak, má vyřešil. na to 30 dní. Přičemž už z rozsudků soudu víme, že to, jak to vyřešil v minulém volebním období, že to svěřil vložil do svěřenského fondu, už to není možné takhle udělat. Takže jako ten úkol, který by před sebou měl, ale který má před sebou zároveň prezident Pavel, jestli ho jmenovat, je fakt jako závažný, složitý, velmi obtížně řešitelný a v současné době v Česku absolutně nediskutovatelný nebo nediskutovaný, protože řešíme, a já chápu, že to řešíme a je to správně, co zase ten Turek jako napsal v roce 2012 na svoje sociální sítě. A já to vůbec nespochybnuju, že je důležitý to řešit, protože jo, jako, máme to vědět. Já vám chci říct, jak je situace vážná. Na nás tady plyne silný mráz z Moskvy. Já bych prosil někoho, kdyby našel sílu a vytrhl pojistky ze zdi. Protože to je čistý, ale plánovaný útok na nás. Ano. Honza se nastydne a... Takže tá domáca politika, respektíve ten vplyv Andreja Babiša a jeho vlády, alebo teda ten tlak voličov na jeho vládu smerom na domácu politiku je pomerne ľahko pochopiteľný a je aj zmeraný prieskumom verejnej mienky. Keď sme 17. novembra minulý rok, 17. listopadu minulý rok, vystupovali s Rasťom na víkende atraktívneho divadla vo Zvolene, tak to bolo no áno, my dvaja sme boli na víkende atraktívneho divadla. Čo môžeme ako účinkujúci. Čo sa ti na to nepozdáva? Ja som si, akože nikto, my sme boli na nejakých veciach. Čo tie už krný toto? Keď sme zakladali tento podcast, tak to mal byť že akože seriózna debata dvoch mužov a pozvali nás na Akademické gigy, čo je satiristický festival. Čiže áno, prešli sme si kadečím a baví nás to. Ale pointa, vtedy som tam povedal, a to som naozaj myslel viac ako for, že ak by vyhral Donald Trump americké voľby, tak Slovensko bude mať konečne, slovenská vláda bude mať po nejakých rokoch dobré vzťahy s americkou administratívou. Vláda Andreja Babiša bude znamenať zohriatie alebo skvalitnenie vzťahov medzi českou a slovenskou vládou. Čo to ale hovorí o tej spoločnej politike? Bude V4 s Maďarskom alebo s Viktorom Orbánom, a ktorá Viktor Orbán, to sa bavíme zatiaľ, že nevieme výsledok volieb, teda my ho nevieme, výsledok budúcoročných volieb v Maďarsku. Aká bude situácia vo V4? Ako bude kooperovať Andrej Babiš s Robertom Ficom? A to tak na úvod. Tak bychom se ho měli zeptat přímo, protože můžeme jenom odhadovat to hádání z Logru, ale k té V4 bych chtěl říct, že to je podobný trolling jako s Filipem Turkem. Co je to V4 dneska? Zapomínáme, že ta čtvrtá parta je Polsko. V4 je jenom nástroj k tomu znervozňovat Evropu, takže se k Ficovi a Orbánovi přidá ještě Babiš. Ta V4 neexistuje. Fakticky nemá žádný jiný smysl, než provokovat a dělat problémy tím, že bude strašit tím, že bude mít dalšího člena. To, že existuje ještě to uskupení, je jenom nechuť to rušit, protože jsou to vzájemné sousedské vztahy, ale jinak tom není nic nedrž navíc. Nedrž sa tej V4, skôr sa drž toho znechucovania Bruselu tými spoločnými... No jo, tak to tam asi bude a bude to postavený na tom, že všechno špatný přichází z Bruselu, protože lidi potřebují nějakého nepřítele. Až na dotace. Až na dotace, které potřebujeme všichni. To, které přicházejí z Bruselu, on by je zrušil, ale nemůže. Mm-hmm. On by to řekl Karel Havlíček mimochodem nedávno, že by byl pro zrušení všech dotací a to bylo v nějaký televizní debatě a všichni na něj udělali takový Karle. Ví to šéf. Ale ten slavněný panák toho Bruselu, to se ujímá. Ale toto je handbook moskovský. Ať tento slavený panák Bruselu... Samozřejmě, že ano, jenom se to hodí, handbook. Protože to funguje. Funguje to, že oddaluje ten politik, který to používá, oddaluje zlobu na sebe, na někoho, na koho se to dá hodit a kdo se nemůže bránit. Respektive může, ale nedělá to, protože z hlediska jeho politického vidění je každý konflikt na závadu. To znamená, nemá to protireakci. A kdyby mělo, tak to doma není slyšet. Mimochodem, ty zajímavý před těma 10 lety, zhruba nebo 8 lety, když se Andrej Babiš stal poprvé ministerským předsedou, díky tomu období předtím. On se mimochodem s Robertem Ficem sešel asi na měsíc jenom.
Jo, Andrej Babiš byl premiérem od prosince 2017 a pokud vím, tak Robert Fico rezignoval někdy v březnu, nebo tak nějak, 2018, takže velmi krátce 4. roku se vydali. Ale tehdy to společný téma, myslím, že jak u vás, v Maďarsku určitě a u nás, byla migrace. Jo. No viem, lebo som pri tých stretnutiach všetkých sedával vtedy ako veľvyslanec v Budapešti a Maďarsko malo vtedy predsedníctvo, takže si pamätám tú tranzíciu od vášho sociálno-demokratického predsedu vlády k Andrejovi Babišovi. Od Sobotky. Áno, od Sobotky a táto téma okamžite rozžiarila tú rokovaciu miestnosť, že v tých časoch ešte sme mali poľského premiéra, ktorý je znovu poľským premiérom, ktorý vedel celkom upratať tento klub a vedel tam celkom robiť poriadok a prejavilo sa to aj tu na Globseku, keď sme mali taký krásny panel, v ktorom sedel Viktor Orbán a Tusk, tak ho tam, by som povedal, tak trošku so sarkazmom a výsmechom ho tam tak upratal, že až som vypliešťal oči. Tak to téma, který jako pořád žije nějakým způsobem, byť ne jako v roce 2015-17, bude i teď. Jako věta, kterou jsem slyšel od Andreje Babiše za posledních 10 let nejčastěji zbylo, jak 28. června 2018 zrušil v 5:30 ráno na Evropské radě s Viktorem Orbánem povinné migrační kvóty. Jo. To řekl milionkrát za poslední roky a teď k tomu přivede ještě jedna a to je Green Deal. Jo. Oni vlastně to téma budou mít a když se jim to podaří tak jako minule šťastně, tak vlastně oni se svezou na nějakým jako vlastně většinovým názoru v Evropě, který se mění, myslím na ten Green Deal, ale který pak oni prodají svým voličům, jakože přijel jsem do Bruselu s Viktorem Orbánem a zrušili jsme Green Deal. A ten Babiš je to schopný říct a jeho voliči s úlevou, že to tak bude nebo nebude, jsou mu to ochotní uvěřit. Člověk, který mimochodem za Česko v roce 2019 ten prvotní Green Deal podepsal. Pro něj hlasoval Andrej Babiš 2019. Jo, ale ještě k tomu potřeba přidat to, že opravdu jim to ta Evropská komise často velmi usnadňuje tím, že množství opravdu nešťastně načasovaných a velmi špatně formulovaných nápadů přichází tak, že jim tu politiku vlastně dává na stříbeném podnose, což je nesmírná škoda. V době, kdy hrozí příliš mnoho nebezpečí ze všech stran, se tady zabýváme pořád jakýmsi spotřebitelským servisem a nebo regulacemi, které přináší spíš zdražení než pochopení toho, o jaký téma doopravdy jde. Absolutne súhlasím. A ja by som ešte, aby sme sa nedržali iba pri tej vládnej koalícii, ktorá je asi veľmi dôležitá, respektíve je naozaj veľmi dôležitá v Českej republike, tak by som sa možno na pár viet chcel dotknúť aj tej opozície, ktorá vlastne vzniká a o ktorej sa strašne málo hovorí. Hej? Protože nevědí, co sami se sebou. Hej, že ja mám presne ten istý... Môžem, aby ste neprechladli z toho mrázu z Moskvy. Jo. Tu máte vodku na zahriate. Ďakujem pekne, to som čakal. Ďakujem. Tak ty si vieš vypýtať. Tak já vidím, jak lidi vidí, jaký jsem chudinka, tak... Ne, lidi spíš vidí, že máš rád vodku. Hapči! Tiež na mňa niečo lezie. To ja som v pohode. Štrngni si. Ja nebudem, ďakujem. Čiže v akom stave, lebo na Slovensku sa posledné mesiace až roky voliči opozície seba bičujú, že máme najhoršiu opozíciu v histórii, že nikdy to nemala tá opozícia tak ľahké ako teraz a robí to najhoršie, ako to kedy opozícia robila. Počul som, a to by ste, ja naozaj nechcem byť ten, kto dá súd, ale vy ste domáci v tej téme, že najlepší slovenský opozičný politik je český europoslanec Zdechovský. Hej? A teda ja neviem, ja nechcem... Na tom nejste moc dobře, teda vám chci říct. Vieš, čo chcem povedať? Že ako keby veľa sa fokusuje na tú vládu, aj u nás, aj u vás, a zabúda sa na to, že každá vláda by mala mať nejakú alternatívu, pokiaľ je tá spoločnosť nastavená aj na možnosť zmeny. A nevyzerá to, že by to v Čechách bolo 70-30, že naozaj to je relatívne o pár hlasov, že nie je to oveľa, takisto ako na Slovensku. Fico so 79 poslancami si necháva schvaľovať ústavné zákony a robí tú politiku absolútne bez nejakých vážnejších problémov. Andrej Babiš si vie umanéžovať veci, ale teda v akom stave je česká opozícia potom, ako stále v podstate ešte vládne?
Tak, mimochodem ta změna té ústavy je fascinující. Jako mně přijde hezký, že fakt jako zemi, která má, řekl bych, skoro stejně problému jako Česko, si najdete jako tolik poslanců a času na to, abyste změnili v ústavu v tak zásadní věci. A já si vždycky říkám, dobře jsme udělali, že máme Senát, no, protože Senát v Česku je v tomhle jako výborná závoja. Pokud jde o opozici. A taky všeho do času, Jindro, jo? Všeho do času. Ne, tohle je... Ten Senát tam, Honzo, máme a ti pak si ten, jak to funguje ústavně, jo. Ale... A myslím si, že mimochodem, a to je rozdíl mezi Slovenskem a Českem, tohle je třeba téma, který v Česku vůbec nefunguje. Jo? Nebo téměř jako vůbec nikoho, jako v podstatě jako na obou stranách toho spektra jsou lidi, kteří to hluboce prožívají, v pořádku a zbytku je to jedno. Když se o Česku říká, že je tolerantní země, ne, Česko je z velké části země naprosto jako apatická, nebo jak to říct, jo? Jako, že jim to je všechno. Máme na to hezký termín, kterému se říká nechumelismus, jako by se nechumelilo. Já bych našel ještě jeden termín, ale ten se mi tady, byť to, co zaznělo od Petra, ten překlad těch automobilových značek, klidně bych ho tady mohl říct, ale všichni Češi mají jako spoustu věcí, jak si... Tak, tady to zaznělo z publika. Tak, ale ta opozice, hele, důležitá věc je, ta opozice byla, nebo budoucí opozice, možná, současná koalice byla spojená jedním tématem a to bylo téma Andrej Babiš. A to bylo téma, jak odstavit v roce 2021 Andreje Babiše. Trochu to připomíná, promiňte, když budu nepřesný, opravíš určitě, jasně, to, jak Slovensko odstavovalo Mečiara v roce 98, i když si myslím, že tady ta situace byla mnohem dramatičtější než v Česku v roce 2021. Tady šlo opravdu o víc a bylo to mnohem drsnější než v Česku. Tak u nás hrozilo, že vypadneme úplně z civilizačného okruhu. Ano. A bouchali tady Mercedesy nebo auta, unášeli se synové prezidenta a tak. No jeden, ale stačilo to. Ano, tak jasně. A v Česku těch 5 opozičních stran je opravdu jako odleva doprava. Jsou strany, které se neshodly na naprosto základních věcech od daní přes otázku eura, jo, přes spoustu dalších věcí, ale zároveň se prostě shodli na nasměrování na správnou světovou stranu. A to včetně těch, o kterých v tom byly pochybnosti, jako byli ty Piráti. Mezi největší protiruský jestřáby dneska patří někteří piráčtí politici a konec konců Jan Lipavský, muž, u kterého nebylo v roce 2021, kdy měl být jmenován ministrem za Piráty, jasný, jestli jako se umí podepsat, nebo prostě vypadal hrozně... To byl tak strašně slabý kandidát. No, dobře, to je jak Miloš Zeman, bakalář. No, to byl člověk, který, když přišel před Daniela Takáče v České televizi, tak vypadal, že se rozpláče. Ten člověk na sobě jako... za Piráty. Ten člověk se stal jedním ze symbolů české podpory Ukrajině. Ten člověk dostal, a to je potřeba říct, jako nejvíc preferenčních hlasů v těch volbách. A to bylo velké překvapení. Ano, a je z něj najednou jako někdo úplně jiný. Jo? Já jsem to Honzo říkal takhle dramaticky. Nemůže být předsedou ODS, to už je přece jenom trochu moc, jo? Jako to by bylo. Ale teď si vemte, bude se muset ODS najít novýho lídra, což je velmi těžká věc, protože ten poslední tam byl 12 let a za tu dobu vlastně neměl vyzývatele. Pravděpodobně lidovci budou muset najít novýho lídra, nebo lídrni, což by bylo, ne jestli to je vůbec možný podle stanov lidové strany. Ale neříkej to, nebo to zakřikneš. Bylo by to, ano. V Očovej a u lidovcov toto je málo pravděpodobné. Stejně tak TOP 09 fakticky po odchodu Markéty Pekarový Adamový z politiky přestala existovat, takže oni by si taky měli najít novýho předsedu, ale každému to je už jedno. Musí se položit nebo najít odpověď na otázku. Bude pokračovat ten projekt koalice Spolu? Není důvod. To znamená, že jako jedna síla, která určovala tu českou politiku posledních 5 let, končí. Takže je to vlastně, ne, že by to bylo v troskách a beznadějný, ale je tam příliš mnoho úkolů, který musíš vyřešit. Ještě je tam jedna věc navíc, jako k tomu, co říká Jindra. Nejenom, že musí najít novýho lídra některé strany, ale musí projít nějakou jako redefinicí své existence. Protože říkal jsem to už v jednom našem povídání s Jindrou, že ta představa voličů těch stran je taková, že každý z nich si myslí třeba o ODS něco úplně jiného. A dohromady ten obraz může vlastně všechny jenom zklamat. Někdo si myslí, že ODS je to, co bylo na konci 90. let a někdo že v půlce milénia, nevím kdo. ODS musí najít novou definici, aby byla jasně čitelná, kdo je to vlastně a co je to za stranu. To samozřejmě učiní i to nový vedení té strany. Stejně tak je to u lidovců, protože lidovci sice budou mít stejná témata,
ale můžou být jinak prezentovaná. Ano, a to by bylo mohou fajn. tam být lidé, kteří budou mít víc charizmatu a víc krve. Tím se nechci dotknout těch, kteří dneska jsou ve vedení lidovců. Pravděpodobně nějakou redefinicí toho, co doopravdy jsou, musí projít i starostové a nezávislí, protože oni vlastně svou definici získali jenom tím, že v minulém volebním období získali daleko více hlasů, než které očekávali, a přišli do sněmovny lidi, kteří teprve definovali tu stranu nějak, ale nebyla to ucelená nějaká cesta politická, takže tam ten nějaký to setřesení věcí bude muset taky být. Takže tohle všechno dohromady znamená, že opozice nemá lídra. A nemají ani žádná z těch opozičních stran. Ale počkaj, lebo týmto sa my bičujeme. A ja to nemám rád, lebo ja si nemyslím, že tento typ demokratického voliča takéhoto lídra úplne nutne potrebuje. To je ale chce ho, hej? Tak ale ho o tom viacej hovorí, možno ako ho v skutočnosti chce. To je také, viac mi to prípada, také verbálne vyzývanie toho. No ale chcem niečo pozitívne povedať, čím ja teda není som preslavený, že by som hovoril pozitívne veci. To mne práve překvapuje. Neví se to po tobě v Česku, no. Ale ja si stále myslím, že to, čo budete mať v snemovni, stále bude kvalitnejšia opozícia, ako vidíme v slovenskom parlamente jednoznačne. A teraz súhlasím so všetkým, že čím si budú musieť prejsť tieto strany, ktoré sa dostanú do opozície, všetkým ten bordel komplexný vo vnútri, tú nehomogénnosť, ktorú si bude musieť vyriešiť ODS-ko, tie divergentné prúdy, ktoré sú vo vnútri veľmi zložité, topka, ťažko poškodená a ja neviem čo. To všetko si tým budú musieť prejsť. Ale budete mať v opozícii niekoľko a nie málo veľmi kvalitných individuí, ktoré sú oveľa autoritatívnejšie, ľudia s oveľa dlhšou politickou skúsenosťou, s oveľa väčšou kredibilitou navonok, bez ohľadu na problémy tých strán. U nás, v našom parlamente, takýchto ľudí máme naozaj ako šafranu. Druhá vec je, že ten Senát tam je. To naozaj je dôležitý faktor. A ja som teda veľký privrženec Senátu a bol by som veľmi rád, keby Slovensko Senát malo. Bola by to veľmi dobrá ústavná zmena. To by bylo fajn, no. Máte príčetného prezidenta a nie prázdny oblek zavesený v prezidentskej skrini. A to je ďalší faktor. Po štvrté, zatiaľ máte nedokalíčené inštitúcie, uvidíme, kam to Andrej Babiš bude tlačiť, ale zatiaľ ich máte pevnejšie, ako ich máme my, a možno boli aj troštičku pevnejšie vystavané, to si prejde svojim testom. Ale čo chcem povedať, že cítim to pri každej mojej návšteve v Prahe, keď sa zidem pražskou galérkou, kamarátmi, podnikateľmi českými, jednoducho máte oveľa kvalitnejšie, konzistentnejšie a pevnejšie elity. Jednoducho, to je fakt. Tuto na Slovensku mám frustráciu z nezodpovednosti, ľahkovážnosti a slabosti našich elít, vy ich máte. A posledná vec, čom sa odlišujeme, že u vás existuje istá liga českých podnikateľov, ktorí sa vypracovali do top kategórie podnikania. Sú to bohatí ľudia a na Slovensku to nemáme tak, aby poprvé máme tú vrstvu veľmi tenkú a tá vrstva je neuveriteľne oportunistická, ktorá sa preklápa veľmi jednoducho, privsádza si, neinvestuje do projektov, ktoré robia spoločnosť lepšou, radšej to rozflákajú po Dubajoch a ja neviem kde a na ľahké ženské a turkové autá, tak toto nazvíme. Jednoducho, x odlišnosti sú. Teraz povedal som môj optimistický pohľad na inak pesimistický pohľad tej trojkoalície, ktorý som už povedal predtým. A sám budem zvedavý, veľmi zvedavý, ako odolná sa prejaví česká spoločnosť ako celok, ako taká. Ale je to hezká pochvala. Jenom, Jindro, jistě to vydržíš, seš mladý kluk, ještě máš život před sebou. Je to hezká pochvala o těch elitách, ale já si nejsem jist, do jaké míry máš pravdu. Každá společnost má nějaké elity a záleží na tom, jak je velká, a tím pádem podle toho jsou taky velké elity. Některé ty elity se zdají elitami. No keby jsme mali polovicu, aby som bol rád. Já vím, ale některé elity se zdají elitami, pak najednou zjistí, že selhali. Ti, kteří jsou, dejme tomu,
nevím, jak jsi říkal o těch podnikatelích bohatých, kteří mají nějaký záběr a kteří by rádi, aby země zkvétala a tak dále, bude záležet na podmínkách toho, aby mohl ten jejich biznis zkvétat. Jakmile se dostanou do kleští, tak to může dopadnout velmi špatně. Viděli jsme to Viktora Orbána, jako to urobil. Já vím právě proto. To znamená, že ta změna může být velmi rychlá. Podívej se na Spojené státy, jaký elity jsou ve Spojených státech a dokážou s tím udělat starou belu. Respektive nevidíme teď. Že by, jo? Já bych to tak optimisticky neviděl, protože se budu radovat, když to bude tak, jak ty říkáš, ale ve skutečnosti se obávám něčeho úplně opačného. Obávám se únavy a právě toho nechumelismu, o kterém jsem mluvil, jako něco, takhle nám to bylo dáno, musíme s tím umět žít. A v ten okamžik je ten život elit je velmi komplikovaný tím, že elity proto, aby mohly existovat, potřebují mít prostor pro používání argumentů. Jakmile si se dostal do situace, ve které argument pozbyl smyslu, neboť se plácá jedna hovadina vedle druhý a nedělal by si nic jiného, než by si vyvracel nesmysly, tak ztrácí vlastně smysl argumentu jakoukoliv hodnotu. A v tu chvíli celá tato elita je vlastně beze zbraní. Priznám sa, že sa tohto obávam aj ja. Honza ponesl své tradiční povinné pesimistické okénko, já to tak úplně nevidím, ale jenom navážu na to, dej si vodku, tak. Co jsi říkal, já ty, jsem si splet sklenici. Tam bylo několik bodů, který jenom... To mal za trest. Potvrdit, mimochodem, prezident, už jsme tady na to narazili, myslím si, že část veřejnosti považuje mylně, respektive ne mylně, ale přidává tomu trochu víc naděje, než to má za lídra opozice dneska Petra Pavla, jako prezidenta. A on tak, jak tuhle roli hrál Václav Havel vlastně v letech 1998 až 2002, kdy jako česká demokracie hrála opravdu o hodně a tam třeba ty instituce jako ukázaly jistou odolnost, tak tehdy Václav Havel byl vůdcem té opozice nebo hlavou opozice. Petr Pavel takový není, ale každopádně v těch následujících 2 letech, ono si to málo kdo, nebo ne málo kdo, možná si to už lidi uvědomujou, ale připadá to jak včera, už za 2 roky budeme uprostřed jako vrcholící kampaně před prezidentskými volbami a volby prezidentského roku 2028 budou jako další nejdůležitější volby, které nás čekají. A jestli Petr Pavel bude obhajovat, nevíme, teď to všechno vypadá, že pokud to bude možné, tak ano, teď, aniž bych mu to chtěl připsat. Příští rok jsou volby do Senátu, třetiny, komunální volby, které jsou důležité pro ty strany, ale ten další velký střed budou ty prezidentské volby roku 2028. Je pravda, že v té sněmovně je, myslím, řada kompetentních lidí na straně té opozice, lidí ze zkušeností i z toho vládního angažmá, který jako myslím, že takhle, zkrátím to, nemáme tam Matoviče, který tady taky má, jako, ale typově ani. Jo. Máme tam taky ale řadu úplně mladých, neskušených, česká sněmovna strašně omladila a je tam jako nejvíc žen v historii a tak. Jo. Takže ta sněmovna se taky bude, to, bez ohledu na to, jestli to ženy nebo muži, bude jako spoustu věcí učit. A jsou taky jako drobnosti, které jako můžou být podstatné nebo aspoň zajímavý. Například největším favoritem na jako logicky jedním s tím, kdyby si mohla ODS vybrat, nejúspěšnějším jejím politikem posledních let je jeho český hejtman Kuba, který tam udělá vlastně 50% v jižních Čechách, pokud se ale neskryje, pokud se nepřizná k tomu, že je z ODS. On už to je jenom na sebe a protože mu to tak vychází, a on je autorem věty, kterou jsem od něj slyšel před 14 dny, ta strana už vlastně není tak důležitá, míněno jakákoliv. I kdyby se stal předsedou ODS, o čem může přemýšlet, není ve sněmovně. To je jako to pole. Totéž nejschopnější politik lidovců, skutečně jako mimořádná osobnost jeho moravského hejtmana Jana Grolicha, taky se mu nechce do toho čela KDU-ČSL, taky není ve sněmovně. Jo? A ty musíš to osvěžit a nabídnout něco nového i s lidma, kteří budou, jak Topolánek svýho času si zkusit, jaký to je nebejt lídrem opozice ve sněmovně, kdy můžeš jako, kdy se ten život odehrává v té sněmovně, dláš i spoustu dalších věcí. Ale je dobrý tam být a tohleto ta opozice má trošinku problém. Jo, a taky to souvisí s tím, že jestli jsou někde nějací politici, o kterých si někdo myslí, že by mohli být vůdčími osobnostmi a je nutné je prosit, aby to udělali, tak se mi zdá, že to není ten správný typ. Absolutně. A děkuji Jindrovi za to připomenutí toho prezidenta, protože to je vlastně vyvrcholení toho, co jsem říkal o tom nevůdci opozice. Prezident, a to říkám ze vší odpovědností, tak jako znám, chce opravdu být prezidentem všech.
Což navazuje na to, co jsi říkal o tom, že najednou jsou politici, kteří chtějí být pouze politiky pro své voliče. Donald Trump je skvělým příkladem takové politiky. A to se líbí, to se bude šířit světem. Tak ty ostatní budou zadupáváni do prachu. Možná, jo? Jako v rámci svobody slova pro nás, sakra, ta vodka rozjasňuje mysl. Svobody pro nás samotné bude nesvoboda pro ty ostatní. Jednou, s ním začíná být legace. Mně tam ještě trochu zbylo, chceš si dát? Ne, já nechci, děkuji, rozhodně ne. Bylo by nešťastné si myslet, to, co spousta lidí možná cítí, že prezident je vůdcem opozice, protože není. Není a nechce být. Já mu to vůbec já to po něm nežádám, nechci ho tak ani popsat, říkám, že ho tak někteří lidé vnímají, ale myslím si jednu věc, že jako být prezidentem všech je jako fráze. Jo? Ty můžeš se chovat slušně, to znamená chovat se slušně i k té části země, která tě neurážela, což myslím Petr Pavel na rozdíl od Miloše Zemana naprosto s přehledem zvládá, ale už jenom jeho názory jsou prostě takový, že vyhovují jeho voličům, což je logický. Jako najít nebo dostat prezidenta spojovatele ve volebním systému dvoukolový většinový volby je prostě vyloučeno. A v tomto směru si myslím, že Petr Pavel se drží jako toho, že, jak říkám, komunikuje, nebo snaží se komunikovat jako s celou tou společností, což ten Zeman nedělal. Zeman, jestli jste teď viděli to video, mě to připomnělo Donalda Trumpa, jak letí v té stíhačce a... Totálně. No ne, počkej, to bylo v podstatě geniální v tom, že tohle byl způsob, jakým Miloš Zeman jednal s částí Česka celých 5 let. Nebo možná 10, a zejména těch druhých 5. Jo, to teďko geniálně zobrazil ten klip. Já myslím, že takhle to přesně je. Já se omlouvám za to, prezident všech, máš pravdu, je to hloupý. Je to prezident toho, co sám deklaroval, že jsou jeho představy o tom, jak má fungovat stát. A dává to čím dál tím víc najevo, nebo každý den to dává najevo něčím, co ho zajímá a o čem mluví. To znamená, je to prezident těchto věcí a takové představy státu. To znamená, není to prezident ani opozice, ani koalice, ani nikoho, kdo přijde politicky, ale bude to vždycky někdo, kdo bude tyhle věci, které ho zajímají a o kterých mluví, považovat za priority. Tak jsem to chtěl říct. Ale možná my jsme od té opozice utekli jenom rychle příliš a jenom krátce. Jo. Česká politika strašně trpí už třetí volebním, nebo trpí. Prostě se vyvinula tak, že je v nelítostných zákopech zakopaná. Proti sobě stojí současná opozice, nebo současná vládní koalice, která se rychle stane opozicí, a ta druhá část Česka, kde je ANO, SPD a může tam být ještě někdo. Jo? Teď se tam Vy netušíte, čo sú to zákopy. No, hele, ale já si myslím, že trochu jo, protože teď, když se začíná úplně vážně objevovat téma a nebylo by dobrý nenechat Andreje Babiše v zájmu země vydírat těma jako jednou fašistickou stranou a druhou stranou jejímž ikonickou postavou je hajlující Filip Turek, tak ta debata vlastně ukazuje zatím, a Honza má teorii a já s ní souhlasím, že i vlivem například zájmů jisté části biznesu bude čím dál častější, možná i voličů, tak zatím třeba voliči současných vládních, budoucích opozičních, těch 5 koalice, která neexistuje už víc jako, ale to je jedno pro zjednodušení, vlastně reagují až podrážděně na tu možnost, že by jako došlo k nějakému prolomení. Jo? Že by se někdo obětoval? Že by se někdo, jak jsme říkali, obětoval. A je jedno, vlastně není to tak důležité, jakou by to mělo podobu, jestli by byli přímo ve vládě, spíš ne, nebo jestli by za jistých okolností tolerovali Babišovu vládu, v níž by třeba byli lidi, kterým by nevadili prezidentovi. To je zaujímavý koncept, lebo ja som pred voľbami sedel s pražskou mojou partiou, tou galérkou spomínanou, a tam bola rozdelená na 2 partie. Jedna, ktorá hovorila, že treba sa obetovať, nech to nedopadne úplne na hovno. Jasne. A druhá hovorila, nech to dopadne čím viac na hovno a čím skôr, lebo o to skôr môžeme vstúpiť do katarzie spoločnosti. A bola to veľmi živá debata, musím povedať. Jasně, a tam je ta zkušenost, historická naše zkušenost opoziční smlouvy, kdy bylo možné zabránit, tehdy Jan Ruml a Unie svobody nezabránila a pak jsme si teda 4 roky vybírali zatáčku. Tak ešte lepší príklad je 48, kedy si mysleli, že však dajme to tomu Gottwaldovi, veď oni to úplne pokašľú a potom sa vrátime k normálu. A k normálu trvalo 40 rokov. A tohle teď bude otázka, promiň Honzo, to bude věc, která se teď potáhne, protože ten Babiš tu vládu sestavenou nemá. Už najednou nejdřív mluvil o tom, že jí má za týden a teď mluví o půlce prosince. Jo? Pořád se to ještě může nějakým způsobem zlomit a může to být jako... Já
vlastně dokážu sníst argumenty pro i proti. Jo? Tomu, co mi jako dáte zadání. Ale schválně to neudělám, protože by to bylo dlouhý, viď? A protože by to bylo dlouhý. Hlavní zásek podle mě je to, co říkal Honza, je ta imunita. Jo, vládní strany současný nemůžou hlasovat Babišovu imunitu, ale můžou třeba časem tu imunitu už mít vyřešenou. Jo? A ale já mám jenom ještě jednu věc. Pardon, velmi krátce. Tyhle ty demokratický v úvozovkách, jak o sobě sami říkají, a nespochybnuju, že jsou, strany, vládnou s Andrejem Babišem a s jeho hnutím ANO v x krajích, v x městech. Dokonce jsou schopní předvádět to, že ve středních Čechách jsou absolutně jako nepřípustnými nepřáteli, nebo jako největšími jako podpůrci, zatímco když přejedete na dálnici D, kolik to je, 8 nebo 5 do Plzně, jo, 1 kilometr a kde začíná Plzeňský kraj, tak tam spolu najednou vládnou, jo. Ano, politika vysoká je něco jiného, ale o to víc, když jde o národní zájmy, je možný uvažovat o tom, aniž bych za to loboval. Já vím, jak je to těžký pro ty strany, ale jako pokud jde o národní bezpečnost, o ukotvení ve světě a o to, aby tím posledním, s kým bude Andrej Babiš mluvit, nebyl Tomio Okamura nebo jeho ministr zahraničí z motoristů, ale někdo z té druhé strany, tak to je podle mě silný argument, i když, jak říkám, snes bych jich mraky i proti. Jo. Jenom tohle je téma, který podle mě v české politice bude teď čím dál více rezonovat, jestli vás to zajímá. Já bych to jenom doplnil, že mám delirium tremens, tak se omlouvám, že to bude delší, že se malinko zbožovat. Ale obě ty varianty mají svoje rizika, to znamená ta spolupráce nebo naopak nespolupráce. To nechme je, ať to dotáhnou do čím dál většího marazmu, aby se společnost zmobilizovala, může znamenat, že ten marazmus se stane normou a nám to vůbec nepřijde blbý. To znamená, nebude proti čemu se mobilizovat, protože to bude trend, který bude vidět i jinde, v jiných zemích kolem. Ten trend je extremismus a ten trend je autokracie. To znamená, můžeme se najednou stát těmi, kterým to vlastně bude příjemný. Princip normalizace. A ta varianta jít do toho znamená podpořit jakýsi mravní úpadek, že je úplně jedno, co ty politici říkají a tím pádem demokracie trpí, protože jaký má smysl ta demokracie, když všechny argumenty, které používám ve volební kampani, jsou potom zapomenuty proto, abych takzvaně něco zachránil. Ta myšlenka na to, že to zachraňuju ne proto, že chci zachránit zemi, ale chci zachránit sebe a svou vlastní moc, bude vždycky jako memento. Takže ani jedna volba není správně a v tom jsme vlastně v Sofijně volbě velmi špatných řešení, které nikdy nic z toho nemůže být dobře. No, pri týchto temných myšlienkách Pri týchto temných myšlienkách a každý z týchto pánov sa snažil o nejakú dávku optimizmu a nejakej nádeje, tak si vždy spomeniem na taký ten starý vtip, ako sa stretnú dvaja profesori fyziky na tej chodbe tej inštitúcie, kde pracujú a ten jeden je smutný a ten druhý sa ho pýta, že čo si tak strašne smutný? A on hovorí, ja som úplne strašne smutný, že proste nemohol by si mi povedať niečo pozitívne a on, že proton. Hej, že uzavriem optimistickú časť, alebo teda túto časť protonom, nič optimistickejšie, alebo teda nič pozitívnejšie má v tomto prípade ako keby, že mi nenapadá. A ja si spomeniem jeden z takých tých barličiek, keď si uvedomujem, že aký čas už máme za sebou, tak si spomeniem na Borisa Kollára a na to, že sme pretiahli. Tak už len dáme možnosť... Kto mu robí tých 4,2% v prieskumu? Ja som na to došiel. Ty mu to robíš. Ale nie, ja ho používam ako barličku. Sú jeho manželky a deti, ne? V těch průzkumech. No. Ty mu robiate. Andrej Babiš si vyrába voličov tým, že má teraz tie kliniky reprodukovanej... Asistované reprodukcie a reprodukované asistencie. A vyzerá mi, ako by som pil tú vodku. Tie výpary tu na mňa. Ďakujeme našim skvelým hosťom Honzovi Dobrovskému, Jindrovi Šidlovi. Díky moc.
Děkujeme. Děkujeme. No a ďakujeme vám všetkým, že ste tu dnes s nami boli. Lúčia sa s vami Peter Bardy a Rastislav Káčer. Pekný zvyšok večera. Ďakujeme pekne. Ahoj Bratislavo.